V dnešním díle se dozvíte, proč jsem u TGN, o Steam skupině, o novém kanálu a o dalších spoustu novinkách. Vy sledujete Pátky s Quérem a díky, že jste tady. Dobrý ranní večer odpoledne, opět vás zdraví Quér 3 u dalšího Pátku s Quérem. A pokud jste si všimli toho intra, který tam bylo, no určitě jste si všimli, tak je to intro TGN a všichni TGN partneři mají povoleno ho používat, takže já to nebudu to používat pořád, ale jenom do tady toho pátku s Quérem to budu dávat, protože tam nechci dávat to klasický intro, protože tohle nemá s hrama nic společného a v tom TGN intru se žádný hry nezobrazujou, takže to mi přijde takový, to intro je docela dobrý, líbí se mi, takže ho tady budu dávat. A tady budu možná, tady budu dávat takhle TGN. O tom jsem chtěl taky mluvit, když nevím, co mám o tom mám říct prostě, jo, hodně lidí se mě ptalo, jaký výhody mám z TGN. Žádný extra výhody nemám, jsou tam úplně normální věci, jako kdybyste si dali partnerství jenom s Google, nebo s Machinimou, nebo s Vivem, nebo já nevím, se Social Bladem, já už neznám tady ostatní ty networky. Ale jde o to, co vám je nejsympatičtější. TGN je těm lidem blíž. Je těm lidem blíž CEO, ten výkonný ředitel, ten George. Je strašný sympaťák a natáčí ty denní videa, kdy prostě mluví k lidem a blablabla. A jsou prostě, máte pocit, že jste v kontaktu s tou společností víc než třeba s Machinimou. O Machinimě nic nevíte. Co víte o Machinimě? Nic. Prostě když se podíváte na jejich stránky, tak tam nic nenajdete. Za to, když se podíváte na stránky TGN, tak tam máte handbooky, kde se můžete podívat, jak získat víc lidí na kanál, prostě jak atraktivně působit na lidi a tak dále. Prostě TGN, přesně jak říká George, family welcome home. Máte z toho takovýhle pocit prostě a já jsem se vybíral podle sympatií, ne podle toho, jak ta společnost vypadá prostě. Jo, kdybyste si vybrali Machinimu, tak si každý řekne, tyjo, Machinima, to je obrovská, to se tam dostalo. Ne, já jsem si vybíral v podstatě podle sympatií a hlavně na Machinimě se nedozvíte nikde, jakou máte mít minimální zhlédnutí za den a tak dále. To u TGN musíte mít 1000 zhlédnutí za den. Minimálně a minimálně minimálně měsíc starý kanál a minimálně 15 videí. A když máte 1000 hlednutí za den, tady s těma všema blbostma, tak můžete mít partnerství od TGN. Takže kvůli tomu jsem u nich. U Google nejsem z jednoho důvodu, jakože přímo partnerství od YouTube, z jednoho důvodu a to proto, že Google jednak ruší AdSense, takže kdo si dává na videa reklamy s AdSense, tak si je tam nedávejte, protože vám AdSense zruší a potom už nikdy nemůžete mít partnerství. Takže jednak ruší AdSense a když u nich máte partnerství, tak klidně zruší partnerství a nedozvíte se důvod. Můžete jim psát, odvolávat se, nedozvíte se důvod. Takže tak. TGN jako takový s Machinimou a spoustu dalších jsou herní sítě, takže tam vám to jen tak nezruší. Dobrý. Tady to bychom měli. To bychom měli vzdaný tady tu věc, můžeme o to jít pryč. Potom jsem chtěl mluvit ještě o 4000 odběratelích trošku vážněji. To karaoke bylo šílený, já vím, že to bylo šílený, ale bylo to... V podstatě mě do toho přemluvili. Já jsem to nechtěl dělat, ale když už, tak jsem z toho chtěl udělat show, což se mi povedlo, doufám. Protože když jsem viděl ty lajky, tak jsem koukal, jestli vám to líbilo, za což jsem strašně moc rád, takže... Zase, tohle z toho osuneme taky pryč a jenom jsem vám chtěl strašně moc poděkovat za 4000 odběratelů. Já vím, že to není o těch odběratelích, o tom čísle, kolik tam těch odběratelů je, že to je o těch aktivních lidech, co jsou na tom kanálu. Ale mě jde o to, že 4000 lidí už vidělo nějaký moje video nebo třeba víc videí, a líbilo se jim to natolik, že na to tlačítko odběr klikli. O tom jde. Ne o to, kolik jich tady zůstalo a kolik se dívá dál, ale o tady to. Takže těm 4000 lidem, kterým jsem se nějakým způsobem zavděčil, kterým jsem něco prostě, že jsem vám se líbil nebo nevím, tak jsem za to strašně rád a děkuju vám, že jste mi dali ten odběr, že jste na to klikli. Jinak ještě jsem nezmínil, že jsem ztratil vlasy. No a já jsem skočil takhle pod sekačku a bylo to pryč. Ne, tak samozřejmě, že ne, ale
Už jste mi to tam psali často do komentářů, tak jsem se zbavil vlasů. Takže tak, mám prostě novej haircut. Takhle jsem to nosíval hodně často, takhle jsem to dřív se prostě stříhal vždycky. To, že si nechávám narůst delší vlasy, to je... Já to vždycky takhle ostříhám a potom to nechám narůst, pak to asi takhle ostříhám, takže... Pohodě. Jak taky jste si mohli všimnout určitě, určitě jste si všimli, že mám nový mikrofon, tady přede mnou je. Kdo by chtěl vědět, co to je za mikrofon, tak mám na stránce kanálu vpravo. Vpravo vedle videa, který se tam přehrává, tak mám odkazy, myslím někde tady je video a tady někde jsou odkazy, nebo spíš takhle, tady někde. Tak tam jsou někde odkazy a mám tam odkazy Twitter, Facebook, můj notebook a pod tím je ještě teďkonc můj mikrofon, tak se můžete podívat, co mám za mikrák, a abyste byli v obraze, pokud to někoho zajímá. Tak, další věc. Já jsem minule neměl pátky s QRem, takže těch věcí teďkonc bude hodně, takže to bude trošku delší. Já se omlouvám, protože minule jsem trošku zapomněl, že už je pátek. To se mi povedlo poprvé, za celý prázdniny. Ano, mám ještě prázdniny, hodně lidí mi píše, ty nechodíš do školy, jak to jseš doma, ty nechodíš do školy, se flákáš nebo co? Ne, já prosím vás, teďkonc už jdu na vysokou školu a vysoké školy, teda nevím jestli všechny, ale ta moje vysoká škola začíná až od října. Teď někdy v září 27. 8. teď ještě přesně nevím, mám imatrikulaci a potom nějak začíná v říjnu škola, takže já mám ještě měsíc prázdniny. Já vím, budete mi závidět. Takže, další věc teda. Furt skáču, věci od věci. Mám Steam skupinu, konečně mám Steam skupinu a ta Steam skupina se jmenuje QWERTY Player. Mám za to, já se radši podívám, radši si to tady otevřu, abych vás nějak ne... abych neměl nějaký mylný informace. Mylný informace o svém vlastním... No, to je jedno. Ano, QWERTY Player dohromady, tak jak vidíte můj název kanálu, tak taková, tak se jmenuje i ta skupina na Steamu. Takže tam si mě můžete přijít... Ne, přidat, ale můžete se jít přijít přidat do té skupiny. A je tady, koukám, nějaký chat. 0 lidí v chatu, dám se tam připojit, já se tam možná někdy přijdu podívat, když uvidím, že tam lidi jsou. Takže tam možná si se mnou můžete taky popovídat, jelikož už mě nikdo nemůže si přidat na Steam, tak jsem se už konečně rozhodl a ta skupina tam je. Takže tak, jinak asi jim do té skupiny nebudu nějak nic extra něco dávat. Něco jako, nevím, event prostě, QRD hrát tady to, nebo nevím, nový video prostě, že vám to tam vždycky skočí, to ne. Prostě tam ta skupina je. Nemám s ní žádný extra plány, jediný, co jsem tam oznámil, a k tomu se teď ještě dostanu. Tak to je jediný, co jsem oznámil na té Steam skupině, a to, když jsem si založil nový kanál zaměřený na Minecraft. Ano, slyšíte dobře, QR se konečně dal na Minecraft, protože jste to po mně chtěli, jako dost lidí to po mně chtělo, hodně lidí, a nemusíš točit, je tady toho hodně, já jsem taky toho názoru. Ty, co říkali, že už je toho na YouTube hodně. Je toho na YouTube strašně moc, ale lidi se na to pořád chtějí koukat a lidi chtěli vidět Minecraft ode mě. Takže jsem se konečně rozhoupal a udělal jsem si nový kanál. Jmenuje se QWERTY Minecraft dohromady. M-I-N-E-C-R-A-F-T. F-T, no to je jedno. A tam budu dávat teda videa z Minecraftu. Momentálně tam točím Tunnels Through Time, je to adventure mapa a hodně dobře udělaná mapa, to musím říct. První dva díly jsem tak nevěděl, jako co se děje, ale ke konci druhého dílu jsem to pochopil a je to vážně dobře udělaný. Strašně se mi to líbí a rozhodně to chci dohrát, když to bude asi na dlouho. A teďkon jsem s Jimakem začal natáčet survival mapu. Ještě teď dneska tam snad, pokusím se tam dneska dát ten díl. Já ten kanál mám jako druhořadej, takže pokud nebudu mít věci hotovej tady na ten kanál na QWERTY Player, tak tam nebudu nic natáčet. Tam se prostě video neobjeví, pokud si nebudu jistý, že mám hotový všechno, co jsem chtěl tady na ten kanál. Prostě je to sekundární záležitost. A teď jsem teda, včera jsem natočil s Jimakem survival mapu, je to ve stylu Skyblocku a jmenuje se to Halo, Halo, velkejma, jako ta hra. A je to v podstatě takovýhle obdélník, je to nějak, nevím, ta mapa je široká tak 20 bloků, možná víc, 25, a je do vejšky. Šířka se nemění a má, jsou tam různý úkoly jako u Skyblocku, takový podobný. Takže tohle to teď natáčím s Jimakem.
Rozhodně to tam ještě dneska dám, Jimmyky tam určitě dneska dá díl na T-Pack and Jimmyky a já se to pokusím dát dneska první díl na QRC Minecraft. Odkaz máte na mém kanálu, v doporučených kanálech je hned první, takže tam se můžete přijít podívat a dát odběr, pokud chcete Minecraft samozřejmě. Pokud nechcete Minecraft, tak můžete zůstat tady. Důvod, proč jsem to rozdělil, protože podle mě Minecraft už dneska nemá co na multigamingovém channelu co dělat. Navíc už tady v tuhle chvíli taky hrajou hodně her a prostě ten Minecraft chce mít vážně jako sekundární záležitost, ne aby mi lidi tady do komentářů psali, kdy bude další Minecraft, na to nejsem zvědavej. Prostě běžte tam a tam si diskutujte o Minecraftu na tom druhém kanálu a tady ten kanál nechte být tady tím kanálem, kde točím jinačí hry. Proto jsem to rozdělil. O to jde prostě, aby to bylo rozděleně, abych neměl to smíchaný dohromady. Protože lidi, který zajímá třeba jenom Minecraft, tak nedají odběr třeba tady, protože tady hrajou spoustu dalších her. Rozumíte tomu? Takže tak. Další věcí, já jsem na Twitteru oznamoval, že snad bude update na Terrariu, protože Redigit, chcete-li. Redigit oznamoval, že se plánuje něco strašně velkýho a dal tam teaser, takový obrázek prostě v černej a byly tam bílý tečky. Oni to dekodovali lidi potom, bylo jasný, že tam bylo Terraria napsáno. Změnil se i obrázek na jejich Facebooku, Terraria Official. Ale další den, co oznámil, já jsem to psal na Twitteru, úplně jsem byl z toho hotovej, že bude něco novýho na Terrariu. Vůbec jsem teda nevěděl o co go, ale už jsem doufal, že moje sny, prostě, že budou další updaty, se vyplní. Nakonec oznámili, že Terraria se portuje na konzole. Což mě jako úplně, jsem říkal, dobrý, no, jako Terraria se portuje na konzole, a co? A co? Prostě těžko říct, jestli se ještě dočkáme nějakých updateů na počítač. Nevypadá to na to, hlavně si myslím, že Redigit jenom prodal nějaký práva na Terrariu, aby se to mohlo portout na konzole, takže to ani nebude dělat on, takže on má pořád dovolenou. Takže nepočítal bych s žádným updatem pořád a určitě budeme všichni čekat na Starbound. Na ten já čekám. O Starboundu, co bych vám možná mohl říct, co jsem se dozvěděl zajímavost, tak ten člověk, co dal dohromady ten tým a stará se o ten Starbound, je vlastně ten nejvyšší tam u nich. Tak ty dal dohromady, nebo až hra vyjde, tak dá dohromady druhý tým lidí, který se bude starat o týdenní updaty, takže každý týden přidají se malý updaty. A on s tím svým hlavním týmem bude pracovat na větších updatech. Takže týdenně vám budou chodit updaty a občas sem tam přijde nějaký velký update. Takže Starbound určitě bude luxusní, oni plánovali týdenní updaty už v Terrarii, ale tam byli jenom dva lidi. Ty, co dělal grafiku, a Redigit, co dělal kódování. A ještě jeden člověk, co dělal hudbu, ale ten neměl jakoby s hrou nic společného. Takže tam byli jenom dva lidi, tak týdenní updaty samozřejmě stíhat nemohli. Takže to tady ten tým, co dělá Starbound, tak je o dost větší, je tam hodně lidí už dneska. Takže tam si myslím, že to bude reálný, ty týdenní updaty plus nějaký ty velký. No takže na tu hru se rozhodně těším. Na co se ještě těším, tak rozhodně na Torchlight 2. Mám v plánu to hrát s Protomacem a s Kaskadérem, rozhodně dohromady. Ale nevím, jestli to budu točit. Mám v plánu točit Torchlight 2 a nevím, jestli tady ten multiplayer. A možná budete vidět i nějaký livestreamy, protože v plánu to rozhodně hrát i jen tak, sám pro sebe, nejenom na Let's Play a s lidma. Takže to budu mít asi rozehraný tři hry, jak to tak vidím. Takže na to se strašně moc těším, už to vychází to 20. dneska je 14. Takže vychází to za nějakých 6 dní. Se mi to tady nějak koušet, takže pokud tam budou kousance, tak nevím, z čeho vznikají. Takže vychází to za nějakých, vychází to za nějakých 6 dní. Takže už se strašně moc těším a za 7 dní vychází Borderlands 2, hodně lidí se mě ptá, jestli to budu hrát. Já bohužel Borderlands 2 nemám a nevím, jestli si ji vůbec budu moc pořídit, takže Borderlands 2 rozhodně teď konc hrát nebudu, ale Torchlight 2 100% a už se na to strašně moc těším. No zase nám to prodloužilo skoro na 15 minut, za to se omlouvám, doufám teda, že jsem vás moc nenudil, že jsem vám řekl něco novýho, něco informativního, něco dobrýho. A teďkonc možná tam dám TGN outro, takže až tady vyjede outro, this video is the way of is part of the way movement, tak se nedivte. A já se s vámi teda loučím,
Děkuji vám, že jste se dívali, mějte se jak chcete lidi a pokud právě teď jdete spát, tak dobrou noc. This video is part of the Way Movement, a career path in video sponsored by TGN. To learn more, visit tgn.tv.